že? Ty chceš tu klasickou tečka CZ? Přesně, to jsem já. No, mi se líbí ty fany, jak máte ty žlutý. Aha. Tak to víc videa. Jako víc video, víc videa o fanech. Víc. Aha. Skifík. Tak já už jdu kam půjdu na kafe. Já nevím, to je to snad ještě větší. Ty dobu pilanky si nepamatuješ, víš? Je to zelený? Ne, vidím tě všude, víš? Ho. Trocha japonská. To je moje kafe právě. Kam se hrabe patina? Thank you.
Vašek a tak dále a tak dále. No a my i v té druhé hodince, tedy od 10. hodiny, pro vás máme velmi bohatý doprovodný program. Ještě než se k tomu pustíme, nutno podotknout, což asi tušíte, že se nacházíme v areálu zámku Slavkov Austerlitz, což je národní kulturní památka vyhlášená mimo jiné tím, že se v blízkosti uskutečnila jedna z nejzásadnějších bitev 19. století. Ano, máme na mysli dvou kráska a několika vetvarech. A jdou do toho. Já dělal machra, jak se jiná, že má kortinu, ale myslím, že nikdo moc neviděl. Mluví o nějakého roku, co třeba počítal, že to veterán, že?
Jenom rychlosti proběhnu. Dobrý den.